Takže nám můžete pomoct rytmem? Takhle všichni? Až přijdou uvrčky lávku, až kusné louka tesa, až stichnou jich tačí hnízda, budeme si povídat o tom, kam zapadne slunce, kam kvůli pekne čtyře, o věci sladký a hladký, skoro jak z poháde. Ale já mluvím a mluvím, a ty zatím dáv rozpíš. Ale já mluvím a mluvím, a ty zatím dáv rozpíš.